What does the Spanish Grand Prix have in store for us today, I wonder? I hope we see some tight wheel-to-wheel action down the main straight, circa Mansell and Senna way back in 91, or maybe we'll have a more strategic race here on a track where overtaking can be difficult. The 2.89 miles of the Circuit de Barcelona-Catalunya will push the cars to their limits through the 7 lefts and 9 rights that make up a total of 16 corners. Watch out for overtakes down the main straight and into the first turn. This is where the drivers will get best use out of their DRS this weekend. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Ferrari. We have a number of changes to the aerodynamic regulations this year, and the signs haven't looked good for them so far in terms of getting to grips with those changes. It doesn't look promising for them so far. And if the new regs have hit them as hard as we think, well, I suspect they may need a few late nights at the factory to get back on track. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Daniel Ricciardo starts from pole position today, and Kimi Raikkonen completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Hamilton, Sebastian Vettel, and a Williams. Hülkenberg, Alonso, Perez, and Carlos Sainz. Magnussen, Verstappen, they've taken a grid penalty. Charles Leclerc and Grosjean. Hartley, Ericsson, Esteban Ocon, and Pierre Gasly. Stroll and Stoffel van Dorn completes the grid. Zdravím vás, já jsem FG61 a vítám vás u pátého závodu druhé sezóny mé kariéry v F1 2018, takže zase na místě, ale posunuli jsme se na místo 6, protože Max Verstappen dostal další penalizaci, totiž ta byla až za náma. Jinak, abych připomněl ještě, jedu s druhým ICem. A vyšlám si vtuká. No, máme nějaký poškození. Na těle požád Daniel Ricciardo. Důvody jsou asi ty kolize. Všude je to vyrovnané, jenom... Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Co to bylo tohle? Tam mě myslí Fernando Alonso trefil. Ano. Velká poškození na startu závodu a... Radši to vystavím celý úplně. Now that we've got some points on the board, let's continue this. No zase jsem mizerně odstartoval. Ale vrátí se zpátky na 6. místo, Vettel před Hamiltonem, ne?
Tak si zkusil útok, ale nepovedlo se. Už jsem na něj nalepený. Zkusím jinou stopu. A jsem před Hamiltonem! Williams jede před Mercedesem! Hele, nic jsem neviděli, nic jsem si neskláčil, jasný? Navíc mi stejně ujížejí. Cože, jaký takový limit je sakla? Ricardo nejtěžší to je na 23, 403. A Hamilton zdá se, že bude útočit. Ano, bude. To zase vrací a taky Nico Hülkenberg se cpe dopředu a také před Hamiltonem. Tak paní čtyřka mi teď výrazně ujela. A do prdele. Já bych si zase vrátil před Nika Hülkenberga a ujel mu. A Hamilton opět blížkem to zkusí. Hamilton teďka má zaplé zadní čídlo, otevřené. Ale vrazil mi do prdele. A já vede zadní a Max Verstappen je zase v hukle. Tak teď trochu se vyhlabagla. Když jenom to je teďka dál.
a podívejte se na to minimapu. Ricciardo ujel druhému Valtterimu Bottasovi, který má za sebou dvojici jezdů Ferrari, pořadí třetí Kimi Raikkonen a čtvrtý Sebastian Vettel. A Hamilton se propadl zase. Přepření i Force India. Zajíždíme do boxů. Za sebou mám. Již za mnou mám oba španělské závodníky, jak Carlos Sainz na Renaultu, tak na McLarenu jedoucího Fernanda Alonza. Na posledních dvou místech Renslo a Stoffel van Dorn. Dvojice teda startovala z poslední řady. Budu se bránit. Box now, please. Box this lap. Verstappen se posunul na deváté místo. A vypadá to, že jsem jedinej v boxech. Go, go, go. No to mě se taky vypadl dolů. A Hamilton v boxech a nazouval. Hamilton na posledním místě! Vypadá to, že druhá skupinka je stůl, která nebyla v tomhle kole, zajede do boxů už teď. Hele, helikoptéra. Hulkenberg a Stroll jedou taky do boxů. Sandor zůstává na trati. Před kolik jezdců se dostanu? Jsem na 13. místě. A přetáčivej smyk. Aspoň na médium, to týčím RSko.
Mande, let's go! Ale zapnul jsem si to pozdě. Fandonovi jsem měl blbej nájezd. A taky se zapomněl zapnout DLS to. A jsem zase na pátém místě. A za mnou Fernando Alonso. A Leno zase, to bude Nicole Kubet, ten jezdil vzadu. Po drze souboji. O pátou pozici. Kde jsem byl společně s Lewisem Hamiltonem. A Hulkenbergovým týmovým kolegou Carlosem Sainzem. A mám to spolu Fernanda Alonza. Že v minulé sezóně Alonso nedojel. Teď chce to jet. A jede zatím na krásném šestém místě pro něj. Já zajímám na defenzivní stopu, Alonso asi jde. Ideální. Lehká srážka a problémy. To se si všiml až teď. Jeden z jezdců má problémy, svítí tam. Vypadá to fakt fandelná, že se to říct, že tam svítí žluté vlajky. Pojďme se na to podívat. Jo, mimochodem se zapomněl do dalšího tím je to fakt fandel. Tak, teď je to tady. Jeho McLaren tohoto belgického závodníka stojí v šikaně před nájezdem na poslední zatáčku. Zjistil on, že má DRS-ko. Tady je odstavený McLaren z Toffla Fandorna. Já tam na lídra závodu, tím by měl být pořád Daniel Ricciardo! Nezareagoval se včas! A on to se na chvíli dostal přede mě! Ale já to vrátil na brzdy a přesto ven toho využil.
Richard Marshallové, McLaren, Christophera Fandona už odstranili, takže už je zelená na plný trati a Verstappen bude zase útočit. Musím to si z týmu využít. Zase na brzdy. A tentokrát to bylo i s kolizí. Ale to má zaplné DRS a stejně jako jestli za ní. A Hamilton zase vrátil na body, za ní bakové si hlásu. Romana Grosjeana a Kevina Magnussena. Tedy obranný manévr se mi... Kusí se opět vláčit a... Kolize, další. Takže jsem se udělal něco před Verstappenem a místo toho sám doplatí na náraz do zdi. Další kolize s Fernandem Alonsem, teď se Fernando srazil s Maxem Verstappenem. Myslím, že diváci mě nebudou mít rádi, co tady dělám. Obzvlášť jejich Miláčkovi, který tady dvakrát dokázal vyhrát. Naplní čtyřku už seru. Ricciardo si jede v pohodlně v čele. A o druhé místo tam bojí oba si s Ferrari s Valtterem Bottasem. Jeho týmový kolega Lewis Hamilton se vrátil na body. Ještě ne, Jeffe. Alonso mě dojel. Teď jsem blbě projel tu minulou zatáčku. A Alonso na druhé DRS rovince se pokusil. Ale ještě ne, ještě se mu to nepovedlo. The distance to the leader is 32. A on zem opět, tak DRS to.
tady teď jsme oba dva bok po boku. Jo, jo, to vím. No dobře. Píším energy recovery systému. Zase, že Fettl na druhém místě má malinký náskok na dvojici finských závodníků Valtteriho Bottase a Daniela Kimiho Räikkönena. A Alonso bude opět útočit. A za ním už je Force India. Byla Force India na úplně posledním místě za Lancem Strollem. Tady s Alonso bojuje Sergio Pérez, takže Esteban Ocon na úplně posledním místě. Palivo na tři kola. On se zdá se odlepil od Pereze. Tak musíme vyjít z toho RS-ka, aby se mohl lépe bránit Fernando Alonsovi. Státe na čtvrtého, už Valtteriho Bottase je přes 22 sekund, přesně jej čas ten nedokázal schytit. A Daniel Ricciardo najel do posledního kola, ano. Vlastně 7 sekund, teď je to rovný. To je mezi mnou a Alonsem! Esteban Ocon už projel, ale Daniel Ricciardo vítězí v tomto závodě. Docela suverénně a doplní ho oba jezdci Ferrari Sebastian Vettel a Kimi Räikkönen.
poslední zatáčka. A já si jedu po páté místo, Alonso bude mi určitě také na to, v tom na místě šestém. Well done, good finish. You stepped up and achieved what we asked. Good job. A great win then for the Red Bull team today. What was the key to this success? I think a large part of the result comes down to temperament. They were able to keep their heads when everyone around them was losing theirs, and that's allowed them to get the best out of the car, to maximize the strategy, and to stay out of trouble. And I can see now the drivers are making their way out. We need Red Bull fighting at the front. They do an incredible amount for Formula One, and that's another winner's trophy heading back to Milton Keynes. Na druhém místě Sebastian Vettel, třetí Kimi Räikkönen. Čtvrtý nakonec Valtteri Bottas. A mě jste už viděli plíže před Fernandem Alonso na pátém, respektive šestém místě. Dále Sergio Pérez, Carlos Sainz, Lewis Hamilton až devátý a desátý Romain Grosjean. Jedenáctý mimo body Kevin Magnussen až 12. Max Verstappen, 13. Charles Leclerc, 14. Brandon Hartley, 15. Pierre Gasly, 16. Nico Hülkenberg, 17. Marcus Ericsson, 18. Lance Stroll, 19. Esteban Ocon, IGN 3 nedojel, je Stoffel van Dorn z Belgie, z McLarenu. Max Verstappen opět doplatil na penalizaci. Já to bych nás pohodlný náskokem. A pro ní v času 11.321. Hulkenberg taky bojoval na konstu pole, postavku z místa 7. V úplně pořadí se Sebastian Vettel dostal na druhé místo před Maxe Verstappena. Já zase vyhoupil do první desítky na desáté místo před Grosjeana, Hülkenberga a Magnussena. Charles Leclerc má pak jeden bod a bez bodu stále Esteban Ocon. Pak je Brandon Hartley, Marcus Ericsson, Pierre Gasly, Lance Stroll a Stoffel van Dorn. A pohár konstruktérů bez změny. Day-to-day. Tell us about it from your perspective. Ben. Things looked close between you and your rival for a bit, but you came out on top, didn't you? Kámo, zbláznila ses? Von byl úplně dole. No, to je fantastický. Do you have any comments about the collisions? Ne, nemám komentáře na kolize. Tak už dávno jsem vyhrál rivalitu nad Lance Strollem, teď jsem zatracen místo, abych vyhrál nad Marcusem Ericssonem. Ale píše nás čeká velká cena Monaka. To bylo neskutečné trápení pro mě. Nejpomalejší, úplně všude. Ve všech trénincích, kvalifikaci, penalizaci jsem dostal. Takže myslím, že tam se to teď mohli vidět. Jedu na druhém ISO. Ze tří netrestaných, tak tápete. Za 640, 878 bodů. Na další už nemám. A
Ale že si to pojistím, že se ty upgrady dokončí. V pohodě. Tady doufám, že si to, že se si tě tím pojistil a neutratil. Jdeme na pozvánkové závody. Mám tu Kanadu s Williamsem z roku 1992. A nebo Brazílii s Lotusem 1972. 20 let rozdílu mezi těmi vozy. S Lotusem už jsem někdy jel, ale teď pojedu ve Williamsu FV14B, se kterým domluvali v sezóně Nigel Mansell a Ricardo Patrese. Já se získal 9 vítězství v jedné sezóně, což byl rekord před vládou Michaela Schumachera. Time for a well-deserved rest from the championship for a classic exhibition event today. It's winner takes all, so who will emerge on top in this unique challenge? Unique challenge to bude. A to je Sary. Jsem před Sarym a tohle už je Michalsky. A jsem na 14. místě. Leva se. Další vůz kategorie C, či? On zase stejně jako minulé, kolega! Kolize! Tady Mali. Mimochodem malý holko včera slavil 95. narozeniny. A jdu před Klárka. A tady je Moreno. Další žádný problém. Jdeme před jetí ze 14. Před mnou už je Larsen. Larsen tedy. Já si do to z 1978. Letorno. Tedy jestli to vyslovuji správně. Pak je tady Jill. A to jsou Foles a Calabresi.
A už jsem před nima. 12-14 předjíždějících manévů. Ze 14 povinných. Tady Schiffer. Trochu slipstreamu. A tady Korea. Posledníši tenu, když se dozí šampionu a je to takové domino. Ještě, že se to odpočítal před limitem 4 minut, abych mohl splnit ten cíl. Okay. We had the new parts come through from the factory. A oponenti se povedli. Obě oblasti šasí. Mléko bude slunečno. A dotáhli jsme se na zoubr výkonnostně. Ale stále to šasí máme pořád nejhorší. Klid motoru a ty dumpry. Tyhle dva upgrady se nám povedly. Myslím, že já získám body, tedy doufám, že nějaké získám, tak se zaměřím na aerodynamiku, ale teď už se s váma loučím. Děkuji, že jste se mnou dívali a zatím nasledanou.